Čauko lidi, já vás vítám u mýho prvního videa a proč točím video? Však normálně točím rozhovory, ne? Video točím, protože jsme spolu dosáhli milníku 100 followerů, moc vám děkuju, tady máte někdo fotečku, kdybyste nevěřil. A teď se můžete jít podívat na to, jak jsem to dosáhl. Takže, jak to vlastně celý začalo? No, celý to vlastně začalo tak, že jsme jednou byli na dovolený s bráchou a s babičkou, s dědou a to. A já jsem zrovna poslouchal jeden podcast. Nebudu říkat jaký, protože byste mě za to určitě zhejtili. A tak poslouchal jsem nějaký ten podcast a hrozně mě to bavilo. Říkal jsem si, jako tohle to bych prostě chtěl někdy zkusit, někdy bych to chtěl dělat. A říkal jsem si, tak to udělám teď hned. Tak jsem si vzal tužku, vzal jsem si prostě nějaký deníček a napsal jsem si tam nějaký věci a pak jsme to s bráchou natočili, to jsou ty 2 první díly, za kterých se hrozně stydím, protože to je jako fakt obsahově úplně příšerný, fakt jako se za to stydím. Jo, a takhle jsme natočili ty první 2 díly a pak mě to prostě bavilo, já jsem si to sestříhal, bavilo mě to stříhání, bavilo mě i ten proces kolem toho, tak jsem prostě točil dál a teď jsem kde jsem, mám rozhovor s Martinem Mikiskou, s Mikýřem mám rozhovor a všem vám moc děkuju, že jsme to dali, že máme 100 followerů za sebou a teď se můžeme vrhnout třeba na 500. A ještě bych vám chtěl ještě jednou poděkovat, protože jako já jsem fakt vůbec nečekal, že se dostaneme někam sem, že dám prostě 100 followerů. Nikdy bych neřekl, že budu točit rozhovor třeba s Mikýřem a to vlastně natáčím jenom díky vám. Jako vy mi dáváte hrozně velkou motivaci, já vám moc děkuju. A takhle, mám vlastní merch, můžete si ho koupit, já vám sem dám, tady někde bude hozený, bude tady takhle QR kód na moji webovou stránku, tak se tam můžete když tak podívat. A ještě bych chtěl říct, posílejte tenhle podcast všem kamarádům, pište komentáře, pokud ještě nemáš follow, tak ho samozřejmě dej. A já děkuju, že jsi tady se mnou ty 2,5 minuty byl a uvidíme se někdy příště, spíš ty mě uslyšíš někdy příště u dalšího rozhovoru. Tak čau.